Jo, a nechci vidět třeba pod tím videem nějaký komentáře, že nechceš pomoct, já klidně dojedu za tebou a pomůžu ti. Nechci pomoct, já si tomu dopracuju se k tomu sám, jo, těch špíňáků. Jestli tady bude nějaký komentář, nechceš pomoct, já ti klidně pomůžu, dám ti nějaké peníze, budeme natáčet spolu, budu tvůj editor, nebo bla bla bla. Nechci, děkuju, jste hodný. Ale nepotřebuju, já si to udělám sám. A to video bylo to, že i když to bude mít stejné 0 roky, tady to video bude mít 0 roky, prostě někdo a blablabla. Ale prostě bylo to tak, že jsem vám chtěl se omluvit a neříkejte mi pod komentářem, já ti klidně pomůžu, dám ti kameru, prostě nechci, tak mi nemusíte dát, nebo takhle, řeknu vám to na oddo. Někdo napíše komentář třeba, čau, já ti klidně pomůžu, dám ti kameru na natáčení a dám ti nějaký peníze, aby si to. Ale já bych vám řekl, kdyby to někdo napsal, že ne, že díky, ale že nepotřebuju, že si vyhradím tím, co mám a že se tomu jednoho dne dopracuju. Protože třeba skrz hodinu a i kdybyste psali, že jsem debil, že si nedávám pomoc, že mi někdo nabízí ruku, nejsem debil a takovej, můžete si to říkat jak chcete, ale prostě pro někoho jsem takovej, tak jsem takovej. Protože já nepotřebuju, aby mi každý dával 20 000 nebo 1000 na den. Fakt ne. Nebo 1000 za to, že jsem to, nemám na čem natáčet a tak. Ne, fakt ne. Když někdo řekne, jestli nechci pomoct, řeknu ne, protože já nepotřebuju pomoc a řeknu vám to naposledy, nepotřebuju pomoc. Mně stačí, když mi tady dáte odběr, aby jsme jednoho dne měli třeba 1000 a aby jsme slavili. Můj cíl je nejméně hitnout 100 000. A klidně to sdílejte to, ale nepomáhejte. Jestli někdo tady napíše, dávám jistě srdíčku, ale napíšu vám pod tím komentářem, ne, děkuji, ale nechci pomoct. Já si tomu dopracuju sám. Víte, čím já si to sám udělám, tím líp. Aby jsem pak neřekl, lidičky, nemáte na půjčení nějakou kameru, lidičky, nemáte na půjčení tisícovku, nebo takový jovaný třeba, lidičky, nemáte na půjčení blablabla, mikrofon, lidičky, nemáte na půjčení brýle proti kamery a tak, nebo brýle proti něčemu, fakt ne. Takový jsem někde bude a prostě můžete si tady prosit, že mi pomůžete do Ajuře, i když tady bude 0 komentářů o pomoc, ale to je jedno. Ale prostě já nechci a to je asi můj konec a loučím se vám s krásně systematickým to. No tady bych to chtěl úplně omluvit. Lidičky, já se omlouvám za to, že jsem blbej a mačkal jsem to, co jsem neměl a smazal jsem mi video. Pěkný den.